Já jsem mistr Jouda. A tady už běží fanoušek. Čekaj, a fanoušky vyklid ztratit. Já tady nevidím. Fanoušky. Takže můžu startovat? Ne, počkej, ještě ne. Jinčíku běží taky. Za chvilku přijdu pro tebe, jo? Tutu, ochranka. Tak jelej. Fanoušek. Tak jeden. Ty už tam jde druhej. Píp. Píp. Pastar. A běží. Dál to. Skákání. Ježišimaria, to ale chytá, co ti jich nevyhrál? No. No to se jo, určitě ti. Kolik? Jo, ten...